slavnostní průvod, zábava pod zeleným a dokonce ani výstava krojů. Nic z toho nechybělo na letošních bartolomějských hodech v Hruškách. O těch vás informujeme pravidelně a také letos jsme zmapovali program slavnostní neděle. Nejdříve v neděli v 1 hodinu se kluci sejdou a průvem jdou pro stárku od 2. pro 1. Jak se sbírají stárci, tak se jde k horní hospodě, kde už čekají děvčata v kroji a tam se zatančí pár kousků, jeden kousek a jde se průvodem k paní starostce pro hodovní právo. Průvod vedou starci, za ním jdou chlapci krojovaní, dívky. Zapomněla jsem, že teda za stárkama jdou ještě malé děti nastrojené, kterým to moc sluší. No a na závěr jim k tomu hraje dechová hudba do kroku. Předáváme právo, ale je to jenom takové slovní. Zeptáme se na to, jestli nám stojí mája, jestli je uklízený plác, musí nám něco slíbit, to znamená, že děvčata budou neustále v kole, že nebudou stát, prostě, že bude všechno v pořádku. Takže a teprve poté jim povolíme hody. Jak byste zhodnotila fungování letošních hasi, jak se jim dařila příprava hodů? Přesto, že jsou ve velkém oslabení, řekla bych, jejich čím dál méně, zvládli to bravurně, jsou kluci šikovní, jsem tam jim asi pomohl nějaký tatínek, někdo z mužáku, z občanů tady Hrušek. Prostě je vidět, že nám hody nejsou lhostejné ani ty tradice a že všichni, když je potřeba, tak umí vzít za své a pomohou. Místní hody mají také oporu ve vedení obce, která dává k dispozici prostory a folklor podporuje. Krojová veselice tu trvá 4 dny a každý z nich má svůj typický program. V pondělí vycházíme od dolní krčmy a jdeme průvodem sem pod máju a tady pokračuje hodová zábava a v průběhu hodu dojdou mužáci, dají si verbuňk a potom jsou hošie a večeře. Já chodím v kroji 4. rokem a neměnil bych, jsem rád, že v něm chodím a protože jsem poznal spoustu lidí. Chodím v kroji od malička a baví mě ta společnost tady, že poznávám nové lidi, hudba mě tady baví, líbí se mi to. Já teda už se přiznám od malička, ale v plném kroji už chodím 3. rok a baví mě na to ty lidi a hlavně, že to je takové. Prostě to mám ráda, od jak živa v tom chodím. Já chodím jakoby taky od malička v kroji a mám na to strašně příjemné vzpomínky a sice to někdy škrtí, bolí, ale narostlo mě v tom srdéčko, takže proto. K tanci a poslechu v Hruškách už po několikáté zahrála dechová hudba Legrůti. A i když zrovna nehráli, měli hosté o zábavu postaráno. V přilehlé škole si totiž mohli prohlédnout výstavu podlužáckých krojů. Výstava se pořádá zhruba už 20 let od doby založení vlastivědného kroužku. A ze začátku to bylo takové menší, teďka už v poslední době už to děláme takové dost náročné. Jsou to tady vlastně všední kroje, ty Třeslavice všední kroje. Toto se může říct, že je současný kroj, tady ten pár svobodných. Ale on se ten kroj vyvíjel, takže dřív třeba ty červenice byly jenom modré. Toto jako vdaná paní už starší nosí sváteční tanglovici, se to jmenuje, ty šňůrky. Čátek toto je vlastně tady takový už ženatý pán. Máme všechno vypůjčené tady od místních žen, protože oni, ty, co mají tu tradici, že chodí, že jejich předci a to, tak oni si to schraňují, oni si to vlastně všechno ukládají. Také jsme vydali knížku, to už před několika lety, a jako krása krojové výšivky v Hruškách a tam, když se podíváte, tak ty fjertochy a ty zástěry, tam není dvakrát stejný vzorek. Všechny mají, jsou originály, všechny mají teda ty vzorky odlišné.